nabídce renomované německé značky Kiddy najdete dětské autosedačky, ale i kočárky. Její výrobky přinášejí bezpečnostní inovace a často získávají výborná hodnocení v nezávislých testech. Autosedačka Kiddy Cruiser Fix 3 je určena pro děti od 15 do 36 kg, tedy přibližně od 4 do 12 let. Sedačka má propracovaný systém boční ochrany. Hlavu a krk chrání hluboké bočnice z kvalitních materiálů Honeycomb a EPP. Sedák je široký a zvýšený a zabraňuje tak při vážných nehodách proklouznutí dítěte pod pásy. Kiddy absorbér nárazu pohlcuje velkou část energie působící při nárazu na bezpečnostní pásy a snižuje tak zátěž pro dětské tělo. Sedačka se v automobilu upevňuje pomocí systému Isofix. Ramena se zacvaknou do okna konstrukci vozidla a správné upevnění potvrdí zelenými kontrolkami. Dítě v sedačce upevníte bezpečnostním pásem, provléknutým pod opěrkami a vodičem. Nižší zatížení při nárazu zajišťuje snížená platforma, díky které je níže i těžiště. A při boční kolizi také možnost bočního posunu konektorů Isofix. Ramena jsou otočná a lze je snadno otočit směrem do sedačky, kterou pak upevníte v automobilech bez Isofixu. Sedačka se snadno přizpůsobí rostoucímu dítěti, a to do výšky v rozsahu 18 a do šířky v rozsahu 10 cm. Navíc je možné prodloužit i sedák a zajistit tak pohodlné a bezpečné sezení většímu dítěti. O pohodlí se postará i možnost regulace sklonu sezení z pozice na spaní pro děti do 18 kg. Na místech, kde se dítě nejvíce potí, je použit prodejní materiál Thermotex pro příjemné sezení i v letních měsících a na dlouhých cestách. Potah můžete otírat vlhkým hadříkem nebo celý odejmout a vyprat na 30 stupňů. Kiddy Cruiser Fix 3 je velmi bezpečný díky Isofixovému připojení i dalším bezpečnostním prvkům. Oceňujeme také možnost jednoduchého přizpůsobení rostoucímu dítěti ve všech směrech a kvalitu použitých materiálů.